On a nefok knutje rek. Ja się już wypowiem. No, i co ci to robi, a powiedz. Ano, se várně nefuknutě. Můžeš ho aj jménem oslovit. A jak se volá Kvinto? Kvinto. Kvinto. Jeden šido tu je. Že, daní. To je dobrý pověl. To je dobré fuknutě, čo? Thank you.